Honorbárka je tady, tak to je naše jistota, zaplať pámbu. Tohle je dobrý. Nevěsta odmítla ženicha u oltáře, protože začal plešatět. To nevím, jestli začal plešatět při tom obřadu, nebo jako před tím obřadem, ale rodina mu okamžitě sehnala jinou. Není to takový problém, můžu potvrdit. No. Souhlas, tohle je dobrý. Souhlasím, aby můj syn měl aplikován piercing do části těla, kterou si sám určí. Protože mu bude za 2 měsíce 18 let, stejně by to udělal. A když nebudu souhlasit, propíchne ho Franta jehlicí na pletení někde v kočárkárně. Šílený otec, podepsal. Cukrárna Sandra v Táboře přijme cukrářku, cukráře Pečáka. Kde je cukrárna? Tohle je pěkný, vídeňská Wi-Fina. To je logo Wi-Fi pro ty, co v tom nejedou. Přijdu za 13 hodin, taky dobrá. To je pro trpělivý, jako. Vážení majitelé a nájemníci, je třeba zkontrolovat sklepní koje a odstranit mrtvé potkany. Si představuju, jak tam lopatou nakládám a odstraňuju mrtvé potkany. A dobrý den, prosím, objednávala jste některá na AliExpressu, po mně to chce jméno a vše v angličtině, ale jak mám přeložit Křivánková? Tak, to by bylo všechno. Výborně. Tak.